Zabrzděte si vozidlo, proti pohybu. Ano, mám zabrzdit. Výsledek dechové zkoušky 1,48 promila. A 1,46. Zaměřenýma hodnotama souhlasíte? No tak asi jo. Souhlasíte, jo? Co jste pil? Já? Mirindu. Mirindu jste pil? No. A nějaký alkoholický nápoj? Jelikož Mirinda neobsahuje... Alkohol, že byste z toho nadýchal 1,48 promile. A Ondrášovku. Jo. A Ondrášovku, no. Pojedete s námi na obvodní oddělení, kde to celé sepíšeme, jo? Kam jste měl Já pro mlíko tady. Já to do toho kravína. Tady do kravína pro mlíko, jo, čerstvý.